Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. V Anínské sklárně proběhlo třídenní mezinárodní sklářské sympózium. V kriticky krátké době se podařilo uspořádat sympózium, na kterém se účastní tři sklářské školy. Glasfachschule Zwiesel z Bavorska, Střední umělecko-průmyslová škola sklářská z Kamenického Šenova a Střední umělecko-průmyslová škola sklářská Železného Brodu. Takže se nám tady sešlo zhruba 16 studentů a nějací pedagogové a ti všichni se tady snaží o to, jak si hledat nové cesty ve skle. V kooperaci se šumavskými skláři. My jsme se tady sešli, abychom pomohli mladým návrhářům, mladým výtvarníkům, abychom jim pomohli realizovat jejich návrhy, aby si mohli vyzkoušet v podstatě i komunikaci se sklářema, aby si dokázali vlastně trošku představit, co z té hmoty jde udělat, co nejde, protože lehko se něco nakreslí na papír, ale pak je to těžší skrotit to v tom skle. Máme tady tavící pec, potom roztáčecí pícku, které říkáme truml jako skláři, a chladící pec. Mladí byli docela překvapení, že to sklo musí chládnout v té chladící peci až do druhého dne do rána. Oni by si nejradši to sklo vzali hned z té pišťaly a ono má ještě 600-700 stupňů a musí vychladnout pomalu. Takže byli překvapení, když se dozvěděli, že to můžou vidět až ráno. Jsme přijeli z Kamenického Šenova, v podstatě z nejstarší sklářské školy, kterou máme v Evropě nebo možná na světě. Kdysi v historii ty vztahy mezi severočeskými skláři a jeho českými skláři byly velmi intenzivní. V podstatě nahrazujeme něco, co kdysi v 19. století bylo běžnou věcí. A to bylo vandrování ze severu Čech na jih Čech, případně do Bavorska. Přivezl jsem v podstatě 4 studentky, jsou to samá děvčata a ještě navíc shodou okolností jsou všechno cizinky, protože my ve škole nemáme jen české děti, ale máme děti i z Kazachstánu, z Ruska, Ukrajiny nebo například z Japonska. No ale nejen sympózium Živ je člověk, takže máme i doprovodné programy, například pro děti tady máme takovou hru. Potom tady máme u příležitosti sympózia takové ojedinou příležitost k návštěvě pohřební kaple rodiny Šmidů. A plus máme samozřejmě komentované prohlídky v Anínském muzeu. Hlavní osou jsou vlastně techniky sklářské, takže lidé tady mohou vidět hutní výrobu, broušení, rytí, malování a práci nad lampou, což je velice jedinečná příležitost. Kolejně jsme měli brusický workshop, který jsme dnes rozšířili o 2 další školy, takže máme zástupce 3 škol a vlastně jednou zástupce i ze 4. školy. Sympozium je proto, aby se žáci poznali navzájem, abychom navázali kontakty se školami a abychom navzájem se obohatili o použití různých sklářských technik. Takže to určitě zajímavá práce, zajímavá láska na celý život, ale musí tomu člověk propadnout a jít za tím. Je to běh na dlouhou tráť, teda nejde to sklo skrotit jen tak ze dne na den. No. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.